Zdárec lidi, já vám chci dneska ukázat, jak si stáhnout Worms 2 Armageddon. Funguje to 100%, já jsem to teda zkoušel. Nevím, koho to baví, mě to teda moc nebaví, ale vím, že hodně lidí to chce hrát a neví, kde to stáhnout, tak já vám teda poradím. Otevřete si prohlížeč, dáte si do Google nebo prohlížeče ulož to. A napíšete si Worms 2 Armageddon. Vám dám samozřejmě odkaz do popisku videa. A je to hnedka tohle 101. Tak to si stáhnete, já už to mám stažený. Dáte si správce souboru, najdete si místo, kam se vám to stáhlo. Tady, akorát vy to budete muset extraktovat, takže takhle podržíte. A tady se vám objeví extraktovat, tak na to kliknete a budete mít tady tuhle tu složku. Tak ji otevřete a tohle první skopírujete a vložíte to do Android složky OBB a tady dáte vložit. Já už to tam teda mám. A až to tam budete mít, tak to najdete znova a nainstalujete tu aplikaci. A to je všechno. A teď jenom vám ukážu, jak to funguje. Tak doufám, že se vám video líbilo, když tak dejte like nebo dislike. Když dáte dislike, tak bych chtěl vědět proč, případně odběr. No, já jsem si to trošku hacknul, ale to asi nevšimnete, prostě. Tady si můžete kupovat různé věci. Tady máte single, multiplayer a ještě další. A když dáte single player, tak tady máte kampaně. Ty bych řekl, že jsou nejlepší pro začátečníky. Tak jo, zatím čau.